hodinka. Co to? Zemřeš. Proč to? Vesničané mi zaplatili za tvou hlavu. Pane nájemný, to? Co jsem asi řekl? Mně se to nelíbí. A to mě vůbec nezajímá. To by mělo. Useknu ti hlavu. Tak už ho bodni. Nenapovídej. Já se s tebou být nebudu. Na to mám moc hráty křivé. Je mi jedno. Já ti přišel seknout hlavu. Ale jestli si vzpomenu, povolám si na pomoc bojovníka z dávné minulosti. Já si musím ale vzpomenout na to zaklínadlo. Bábra. Ne, to je na polívku. Šufír. Mufír. Železný bohatýr. Z Valhaly. Bohatýr. Hej, co tam dělají? No mě to ruší. Co po mně kdo chce? Tady já. Ty? Vyrušil jsi mě z Valhaly. Padlo jsme spěli s Odinem a připravili na další bitvu. To je právě to. Tady ten o Odinovi ošklivě mluvil. Ten? Ano, ten. Podrž mi to. Já se za chvilku vyřídím. Ty jsi říkal o Odinovi. Odin! Jseš kdo? Bojíš se. Já jsem tvá smrt. Těch už bylo. Nemůže se netrefit do toho kilometře? Pojď! No to. No pravda. To byla náhoda. A už má prdel na To je čipulky. všechno? To je všechno tohle? On se ještě zvedá, pane. Máte někdo něco k pití? U Herbenu, jo? Včera ve Valhale jsme měli strašnou bitku. Takový medoviny, to jste v životě neviděli. Trošku mě stala třeští hlava. Potřeba bych to něčím zapít. Co tam nasáváš? Prosím. Já to vyčekám! Prosím, odteď, no. Co to máš za parátko? Co víš? Ozvládnu jednou rukou. Bouchni horzí sněh, pustit! Sakra! Tak. Dobrý ho! Teď skončíš. Pití! Ty vole, žádná pér. Já musím říct Petro. A Valhalla čeká! Počkej s tím rohem potleku. A to Přišel jenom tenhle. Tohle. No,
A teď jdu dokončit tu pitku.